Zapět hodin šest. Je skoro 6 hodin, Vašek chvíličkou dostříhal první vlog. Nespál a rovnou jdeme na rybaření s Kentarem a s dalšíma everama. Tak, tamhle to vypadá jako contest place, ta zlatá budova. Zatím ještě míjíme a trčíme na ryby. Hlavně ty ryby. Ale na ryby se dají nudy, takže jdeme tudy. Zrovna jsme si koupili nějaký dobrůdky v místním storu. Jak ti, Máťo, šmakuje řasa s rýží? Ani nemůžu mluvit, jak to je dobrý, hele. Tak vůbec, co jsi zdal dobrýho? Kentarovou platičku nějakou. What are we doing here? What's the plan for today? We're going fishing with Kentaro. And what else? And we're gonna eat a lot of food, a lot of barbecue, and we're going to walk there. And we might practice. Maybe, I don't know. Já jsem si myslel, že to bude na lodi. Robík si taky myslel, že to bude na lodi. No a na lodi to nejde. Vypadá to takhle. Máme u nás prostě ve množství tady rybaři, že tady si musíš koupit a jít na stanoviště číslo 24. Jdem si koupit pruta. Mám tady GoPro, točím. Poslouchejte se do krásného zvuku japonské přírody. Vana právě chytil jednu rybičku. Mně se to ještě nepodařilo. To ty, Robe. To tady se stojí v potoka. Tak schválně, kdo z nás první chytí.